V říjnových parlamentních volbách do poslanecké sněmovny uspěl preferenčními hlasy starosta Prahy 7 Jan Čižinský. Nově zvolenému poslanci jsme položili několik otázek ohledně výkonu jeho funkcí. Zajímalo nás, jestli bude i nadále starostou. V průběhu celé kampaně jsem lidem, kteří se na to ptali, sliboval, že Prahu 7 neopustím, že to je moje srdeční záležitost, takže starostou zůstanu, Prahu 7 neopouštím a v Praze 7 se v tomto ohledu nic nezmění. Co Jana Čižinského ve funkci starosty těší? Nejvíc mě samozřejmě těší kladné ohlasy od lidí. Třeba teďka v reakci na ten poslední obulet, kde jsme shrnuli to, co se nám za 3 roky podařilo, tak přišlo několik pochvalných e-mailů, což dává novou energii do další práce. Ale co mě úplně nejvíc těší, je, když vidím konkrétní lidi, kterým jsme konkrétně v Praze 7 pomohli. To je skutečně takový ten pro mě ten největší smysl toho, že to, co děláme, má smysl a že to je dobré. A co ho jako starostu naopak zklamalo? Tak není mnoho věcí, které mě ve funkci starosty zklamaly. Já jsem neměl, nebo my jsme v našem týmu neměli nějaká přehnaná očekávání. Komunální politika je taková nikdy nekončící domovní schůze a má to svá pravidla. Nečekali jsme práci bez komplikací vždycky a to, že někteří lidé napíší pochvalu, to je takový bonus, který nás velmi těší. Zajímalo nás, jestli bude v příštím roce opět kandidovat na starostu. Určitě v rámci týmu Praha 7 sobě začneme brzy sbírat podpisy, abychom mohli znovu kandidovat, protože nejsme žádnou politickou stranou, jsme uskupení, které kandiduje jenom ve volbách, vždycky pro ty konkrétní volby. Takže pokud nasbíráme podpisy, pokud nás budou lidé chtít, tak budeme kandidovat a pokud pokusíme se udržet všechno tak, jak je to nyní. Věří, že obě funkce starosty i poslance zvládne. Obojí je otázka týmu, jak člověk zorganizuje práci. A musím říct, že ten tým teďka na radnici je velmi profesionální a pokud bude podobně profesionální tým ve sněmovně, tak se toho vůbec nebojím. Prozradil, čemu se bude ve sněmovně věnovat a jaké návrhy zákonů podpoří. V té kampani jsme měli heslo Zdravé město, dobré školy a kulturní stát, takže bych se chtěl věnovat těm dobrým školám, především tomu, aby skutečně bylo dostatečně přidáno učitelům. Potom Zdravé město je podle mne město, které efektivně bojuje s prachem, s hlukem a se smogem. A co se týče toho kulturního státu, tak ten nechápu jenom jako stát, který kulturu podporuje, ale také jako stát, který se stará o ty nejslabší. Rád bych podpořil hospicovou péči a podpořil péči o ty, kteří se o sebe sami nepostarají. Zákon z doby opoziční smlouvy z roku 1998 o potřebě dosažení 5% pro každou kandidující stranu v koalici, aby získala vstup do sněmovny, okomentoval následovně. Ta 5% klauzule pro každou ze stran i v případné koalici, to znamená vlastně opatření, které říká, že koalice nemá smysl sestavovat, to je diskriminační opatření, je potřeba ho změnit a já doufám, že ve sněmovně se najde dost hlasů k tomu, aby toto opatření bylo zrušeno a aby byla nastavena pravidla, která koalice nevylučují.